Ak sa cítiš byť vyčerpaný zo svojho života a nevieš ako ďalej, tak toto je tvoj najlepší krok, ktorý môžeš urobiť. Vstup do novej etapy tvojho života. Prečo človek, keď si zlomí ruku, tak vystaví tú sádru na sociálne siete, chváli sa s tým všade, proste prezentuje to, ale keď má nejaký takýto problém, ako je závislosť, tak to tají aj pred vlastnou rodinou skoro. No, myslím si, že to jsou taky, jako, nebo vnímám dvě takové roviny. Jedna rovina je, že té naší kultuře, československé kultuře, je velká tolerance vůči nadměrnému pití alkoholu. A paradoxně se vlastně děje to, že když řeknu, mám problém s alkoholem, tak až tu chvíli o mě to okolí začne mluvit jako o alkoholikovi. Tak můžu se bát. Ale daleko obecnější, vnímám, že ta současná doba je taková, že my přece vystavujeme jenom ty hezké věci. Jo? Tak dobře, máme sádru, tak to je hrdinství, ale jako smutnými jsme doma, že jo? Smutkem, slabostí, tím my se neprezentujeme. Ta naše doba je přece jako sociální sítě si vyžadují šťastní lidi. Přece jako ukazujeme to, jak jsme šťastní, to, že nám je jako smutno, to, že nám je špatně, to, že jsme schovaní před tím světem, to nevystavujeme. Takže si myslím, že to je ten důvod. No. Vůbec, jako já si myslím, že ta doba naše je hodně výkonová, jo? A že jako slabost se jako netoleruje, jo? Jakákoliv slabost. A to, že jsem vlastně něco neumím zvládnout, něco mi vlastně přerostlo přes hlavu, jo? Vlastně, že problém s alkoholu mám ve chvíli, kdy jsem si šáhnul na to, že ztrácím kontrolu, že ztráta kontroly. A to je něco, co my v tom současném světě, čeho se bojíme, protože my máme pocit, že kontrolujeme všechno, že můžeme ovládat všechno, že my si můžeme namodelovat ten život, my si to můžeme všechno jako řídit a ono to tak není. A ta závislost je takovou jako jasným důkazem toho, že ta kontrola prostě není možná nad čím. Áno, a ako vlastne, keď posadia pre teba takéhoto človeka, väčšinou ho niekto donesie, rodina, alebo nejak sa dostane k tebe, tak akým spôsobom ho otvoríš k tomu, aby začal nejakým spôsobom ten prvý moment, že poďme sa o tom rozprávať. Jak to sa dá nejak otvoriť táto téma u zablokovaného človeka? Já si myslím, že já věřím na vztah. Jo? Já věřím na vztah a na důstojnost. A to, co ty léta letoucí, co to dělám, tak jsem se vždycky snažil, ať už to byl jakýkoliv typ a sociálně, jako různých sociálních skupin, tak vždycky jsem se snažil vytvořit prostředí, kdy neodsuzuju. Kdy vlastně toho člověka poslouchám a kdy ke mně přichází člověk, který možná zvenčí udělal spoustu průšvihů, spoustu věcí zanedbal, možná nějakým lidem ublížil díky vlastně svýmu závislosti, ale to on všechno ví sám a toho, čeho se on bojí, je, že ho odsoudí další člověk. A to není cesta. Já nejsem soudce, já jsem člověk, který mu vyslechne, který se snaží mít velké pochopení pro zoufalství, který často za tou závislostí je. A to si myslím, že je způsob, jakým toho potenciálního klienta nebo toho klienta, který ke mně přichází, můžu přesvědčit o tom, že se mu dá pomoct a že si může říct o pomoc a že se přede mnou nemusí stydět. Že se nemusí stydět za tu slabost, že něco ve svém životě nedokáže ovládat. A teraz z iného súdku, ako sa človek ako ty stane adiktologom? Tak formálně se stane adiktologem, máme v České republice uzákoněný vlastně nelékařská pozice ve zdravotnictví, adiktolog. K tomu, aby se stal adiktologem, tak musíš formálně vystudovat bakalářské studium na první lékařské fakultě, Centru adiktologie, který vlastně tento obor vlastně zajišťuje. A v tu chvíli se stáváš adiktologem, jsou tam potom ještě nějaké specializační kurzy, ale základ je, že musíš mít ukončené bakalářské studium na první lékařské fakultě. U mě ta cesta byla taková jako kostrbatější. Já jsem zaznamenal, že si chcel být športový psycholog. Já jsem kdysi v mládí dělal vrcholově plavání, triatlon, hodně jsem se točil kolem sportu a opravdu jsem šel studovat psychologii. Já mám studovanou psychologii pedagogiku v kombinaci na Filozofické fakultě na Univerzitě Karlově a původně jsem opravdu šel studovat s tím, že budu sportovním psychologem.
ale bylo to i začátek 90. let a mě zajímaly sociální témata okrajový a já jsem velmi rychle zjistil, že jsou daleko zajímavější témata, nebo že mě zajímají i jiná témata, než jenom ten sport. Vtedy přišel heroin. A tenkrát začal heroinový boom a vůbec i jako pervitin daleko víc a já jsem se někdy v roce 92 dostal vlastně na první stáž do specializovaného zařízení na léčbu závislostí. No a to se mi stalo osudem. Spomínal si tie striekačky, keď sme sedeli vonku, jak to vlastne bolo, lebo nás niečo prerušilo? Že si behal so stříkačkami. Jo, já jsem vlastně začínal, někdy v roce 92 jsem šel na první stáž a učil jsem se u mladistvých, kteří začínali mít jako spíš experimentovat s drogami, než byli závislí na drogách. A v roce 94, což je teďka vlastně 30 let, v říjnu to bude 30 let, tak jsem nastoupil do kontaktního centra a opravdu jsem začal pracovat s lidmi, kteří byli aktivní uživatelé drog a žili vlastně na ulici, nebo dost často žili na ulici. A tenkrát vlastně začínalo to, čemu teďka říkáme street work, že jo, ta terénní práce a kontaktní práce a kam patřilo samozřejmě i ta práce, jako výměna těch čistých stříkaček a setkávání se vlastně s lidí, kteří byli v aktivní závislosti, aktivní uživatele, často intoxikovaný. A vlastně já tenkrát mám pocit, že jsem strašně rád za tuto zkušenost, protože tenkrát jsem si myslím, že jsem se jako strašně moc naučil o závislosti. A potom, když jsem pokračoval v těch různých dalších službách, už hodně potom směrem spíš do té léčby a přes nějakou terapeutickou komunitu, nebo u vás na Slovensku tomu říkáte resocka, tak jsem vlastně opakovaně měl zážitek, že jsem se bavil s klienty a oni mi říkali, no a jak dlouho jsi bral ty? A já říkám, já jsem nebral. A oni říkají, to není možný, teďka si s náma povídáš o věcech, který nemůžeš jinak znát, než kdyby si bral. Říkám, ne, já jsem jenom hodně dobře poslouchal. Takže já jsem rád za tu zkušenost a vlastně jsem prošel úplně tím spektrem od lidí, kteří žijou na ulici, až prostě po lidí, kteří jsou majitele velkých firem a možná se k tomu i taky dostaneme, protože já tam žádný velký rozdíly v té závislosti nevidím. To práve chcem povedať, že teraz si riaditeľom prestížnej kliniky na závislosti a u teba nie je proste ojedinele, že sa zíde nejaký manažér, top manažér korporátu a dajme tomu nejaký taxikár alebo vodič električky. Hej? Čiže tá závislosť si nevyberá. Hej? A v čom si myslíš, že jednoducho je zaujímavé to takouto formou, v akej tu sa nachádzame, jednoducho tieto služby prevádzkovať? Prečo to vyhľadávajú ľudia a prečo to proste má zmysel takto robiť? Tak jsem říkal, já jsem prošel různými typy zařízení a vždycky jsem si nějak jako přemýšlel o tom, jak by to v té léčebně, kterou bych rád vybudoval, mělo vypadat, což se mi daří budovat. Já myslím, že jako ji nemám vybudovanou, já myslím, že jako já jsem jako hodně náročnej, tak myslím si, že ještě vidím spoustu věcí, které bych chtěl ještě posouvat. A skládal jsem ty věci. A jedna věc, kterou jsem si jako vždycky uvědomoval, je, že je velmi nebezpečný nějakým způsobem generalizovat ten problém. Že vlastně nemůžeme přistupovat k 10 klientům nějakým jako generalizovaným přístupem. Že ano, závislost má nějaké společné rysy. Jo, to opravdu lidi, kteří berou heroin na ulici a lidi, kteří jsou bohatí a kouří heroin a jsou majitele firmy, tak tam závislost má nějaké podobné rysy. Ale vždycky je strašně důležitý ten individuální přístup a ten individuální příběh. Vždycky vlastně potřebujeme pochopit, jaké místo ta droga nebo ta látka, ta závislost, to závislostní chování, abych mluvil obecně, jaký má místo v tom životním příběhu toho člověka. Bez toho se nedá pomoct tomu člověku a bez toho ta léčba nebude jako dobře, s dobrým výsledkem. A k tomu jsem si uvědomil, že vede, nebo já to aspoň jinak neumím, jako cesta, kdy nemůžu pracovat s velkou skupinou. Takže vlastně potřebuji vytvořit prostředí, který bude na jednu stranu důstojný a zároveň bude umožňovat tím lidem, aby na jednu stranu sdíleli vzájemně zkušenosti, protože když sedíš na skupině a slyšíš 10 lidí vyprávět, tak samozřejmě se můžeš inspirovat, ale zároveň, aby právě ta skupina nebyla tak velká, abych mohl dodržet to, že pracuji s individuální příběhy. Takže
Abych odpověděl na tu otázku, chodí k nám lidé, kteří právě vyhledávají tento individuální přístup, hledají důstojnost a taky hledají diskrétnost, protože jedna z důležitých věcí je, že my poskytujeme naprosto anonymitu a diskrétnosť vůči venkovnímu světu. To sa tiež spýtam neskôr. Ešte ma zaujala jedna vec, že vlastne vaše služby vyhľadávajú, alebo služby tejto kliniky vyhľadávajú ľudia, väčšinou je to alkohol, drogy a lieková závislosť. Sme spomínali. O alkohole som sa bavil v minulej časti. Teraz by som sa chcel spýtať, že vlastne lieková závislosť. Tam musia byť úplne iné postupy pri tej liečbe a pri tom celkovom aj detoxe, pretože u alkoholu viem, ako to prebieha, ale chcel by som počuť, že ako vlastne je možno začať tú liečbu, alebo ako prebieha tá liečba liekovej závislosti, alebo tých drog a tak ďalej. Problém léků, považuji obecně zneužívání psychoaktivních léků, to znamená léků, které nějakým způsobem ovlivňují naše prožívání. Diazepam, Xanax. Především jsou to dvě skupiny léků. Jsou to anxiolytika, lidi na úzkost, to je diazepam, Xanax, Lexaurin, Neurol. A druhá skupina jsou léky hypnotika, léky na spaní, což jsou většinou Zolpidem a Sanval a takové léky. Já to považuji za časovanou bombu, protože nevím, třeba neznám čísla aktuální na Slovensku, ale v Čechách, kde mluvíme, že více jak 1,2 milionu lidí se může pohybovat na úrovni rizikového užívání alkoholu, tak se tady mluví, že ta skupina lidí, kteří nějakým způsobem rizikuje, užívají léky nebo je zneužívají, tak je to nějakých 800 až 900 tisíc lidí. Jo. Takže to je obrovské téma, který často podceňujeme, protože to jsou přece léky. To nejsou drogy, to jsou přece léky. A tedy ty dvě skupiny, které jsme teďka zmínili, tak oni jsou zákeřné v tom, že na nich vzniká velmi silná fyzická závislost. Já si myslím, že ta nejtěžší. Ta nejtěžší a ona vzniká i na alkohol, že jo? Ale z alkoholu se relativně, jsou tam rizika, samozřejmě jsou tam rizika při odvykání. Tam to odstrihnem, vytriezvenie a práve pomáham si tými diazepami v prvých 3 dňoch, ale tu, keď je človek nastavený na ty lieky, tak to vysadzovanie si neviem predstaviť. Vysadzování musí být velmi pozvolný, protože jinak nám hrozí epileptický záchvat. Ten běžný postup u těch léků, té detoxifikace léků je, že najdeme substituujeme adekvátní dávkou, většinou diazepamem, který z nějakých důvodů je na to vysazování vhodnější než ta původní látka. A postupně snižujeme každý den po nějakých skocích. Důležité je, že my se snažíme to dělat s klientem, ve spolupráci s klientem, protože jsou třeba ze zkušenosti z nějaké dávky na nějakou dávku se dostane relativně ten klient relativně bez problémů, ale pak přijde nějaký prostě místo, nějaká jako... Se to zasekne. To zasekne. A tam jako klidně není problém se domluvit a třeba na 3 dní udělat plato, přestat snižovat, než se ten klient zase jako s tím nějakým způsobem srovná a pak jako pokračovat dál. Protože cílem je udržitelná abstinence, nejenom zvládnout tu fyzickou stránku věci, aby nedostal epileptický záchvat, ale aby to vlastně pro něj bylo udržitelný dlouhodobě. A tady se dostáváme takovým jako zajímavému problému a předsudku, protože spousta lidí vlastně říká, no já potřebuji tu fyzickou závislost vyřešit. Já říkám, no bezvadný, tu jako vyřešíme, nebude to úplně jednoduchý, nenecháme vás zbytečně trpět, ale počítejte s tím, že to je nepříjemný stav, protože kromě toho, že vám není dobře jako tělesně, tak se dost často vyplavují taky jako koncentrované úzkosti, takže tady opravdu mají jako silné úzkosti. Ale tady přece je velmi další součást toho problému je ta psychická závislost. A ta je potom na dlouhodobější práci. Oni jako někdy říkají, no a potřebujeme vysnižovat léky a pak to bude. Já říkám, no ale jak se vám stalo, že berete 15 tablet hypnotik denně? Že zaspáváte život, že nejste schopný jako být střízlivý v tom životě. To přece něco se v tom životě děje. Ne, moje duše je v pořádku. A já jim jako říkám, prosím vás, o vaší duši teďka s touhle dávkou vůbec nic nevíte, protože vaše duše spí. Vaše duše se probudí, až se dostaneme pod nějakou dávku a pak budeme muset začít pracovat. Takže vždycky je důležitý vlastně ta
fyzická část, kterou se nesmí podcenit a musí se s ním pracovat. A je to zdravotnický problém a my to, i tady mám zdravotnický personál, který se o to stará, ale je potřeba počítat s tím, že i potom musí přijít i ta terapeutická práce s tou psychickou. Jo. Jinak se mluví o tom, že tělo potřebuje minimálně 6 měsíců na to, aby se vlastně ty receptory zresetovaly, aby se opravdu člověk úplně vyčistil. Úplne, aby nastalo vyčistenie. Zaujala ma jedna vec, ten biofeedback, že vlastne sa tu ponúka možnosť tomu klientovi poskytnúť chvíľkový ten stav bez toho, že má v sebe nejakú látku, na ktorej je závislý. Ako to prebieha? Teďka tu musím vymyslet, jak ti to říct nějak zjednodušit, že to je jako metoda. Aby to diváci pochopili. Jo, je to vlastně metoda tréninková, která vlastně obecně pomáhá mozku, aby se dokázal sám sebe lépe zregulovat, aby dokázal si pomoct úzkostí, aby dokázal si pomoct se vztekem. A je to metoda, která se zkoumá, používá 50 let. Jenom jako z nějakého důvodu v Československu, obecně v Čechách i na Slovensku ji trošku podceňujeme v té léčbě závislostí. Já jí velmi věřím. A to, na co se ptáš, to je jedna ze zkušeností ze zážitku klientů, kdy vlastně ve chvíli, kdy jako hledáme pro ně optimální frekvenci a najdeme jim, kdy ty lidi opravdu zažijou takovou tu pohodu, uklidnění, sklidnění, tak třeba, že jo, typický příběh je, kdy klientka řekne, no tak takhle mi je přesně po 2 deci vína. Jo? A ona najednou zažije něco, nebo teďka mi minulý týden říkal jeden klient, tak takhle kvůli tomuhle jsem si dával kokain, abych mohl pracovat, abych se takhle mohl soustředit. A najednou zažijou, že vlastně nic nedostávají, že jenom jim vlastně nějakou metodou pomáháme tomu mozku, aby se sklidnil, aby se dostal na ně pro něj příjemnou, potřebnou frekvenci a může mít takhle silný prožitek emoce, aniž by potřeboval nějakou látku. Takže klient zjistí, že aj bez tej látky vie mať ten opojný stav, by som nazval. Nie je to opojný stav, to je stav takzvaného normálu. Přesně tak, protože opojné, já bych spíš řekl, že často vlastně my šaháme po alkoholu, po lécích, spíš jako v rámci nějaké automedikace. My hledáme úlevu, my nehledáme večírek. Nebo, chvilkovou úlevu. Jo, my hledáme úlevu, že? Protože alkohol je dobrý anxiolytikum. Jo, nebo dobrý antidepresiv. Na začátku. Ono ti to tam potom po odeznění ty intoxikace, tak ti to ještě prohloubí tu depresi. Jo? Přesně tak. Jo, takže často u kokainistů, já se setkávám s tím, že kokainisti mají diagnózu ADHD často. A oni často vlastně ADHD klient, nebo klient z ADHD, který by užívá kokain, tak paradoxně oni po tom kokainu, oni nemají párty, oni naopak se sklidní, oni relaxujou, oni můžou pracovat, oni se můžou soustředit. Tak často, kvůli tomuhle efektu se často ty lidi z ADHD dostávají do problému s kokainem, protože samozřejmě pak se ten kokain stane nezbytnou součástí všeho jejich životě. Jo, takže a i toho kokainistu, který má ADHD, tak vlastně díky toho biofeedbacku vy můžete pomoct to, že najednou se soustředí, najednou zjistí, hele, to jde i jinak. Jo. A najednou jako začne věřit tomu, že jsou i jiné cesty, jak vlastně zvládnout tu svoji nepozornost nebo problémy s tou hyperaktivitou a pozorností. A najosvedčenejšia taká metóda alebo taká terapia je tak, jak tu sedíme, kde prebiehajú skupinové terapie, alebo ktorá to je? Arteterapia, alebo čo tu, alebo takto podľa posledných rokov podľa teba beží? Já věřím v nějaký takovou jako za prvé věřím v eklektický přístup, to znamená různé metody, nevěřím, že jenom jedna metoda funguje, nebo jenom jeden přístup. A myslím si, že vždycky ten léčebný program je nějaký jako koktejl, jo? Něco takové jako mix různých věcí, který musí zapadnout do sebe, který dávají smysl. Takže rozhodně je zajímavá skupina, kdy vlastně, že jo, tak ta léčba tady trvá 2 až 6 týdnů, takže neděláme tady nějakou hlubinnou psychoterapii, kdy ta skupina, že ta skupina musela trvat půl roku nebo rok, ale to sdílení, to, že vlastně tady dostanu podporu a zároveň dostanu nějakou reflexi, nebo taky vidím
že vlastně to, za co já jsem se styděl, tak řeší další 3 lidi. Že to vlastně není nic, za co se musím stydět, že to trápí někoho jiného. Nie je to zlyhanie. Není to selhání, přesně tak. Tak ta může přinést jako velkou levu. Ale zároveň potřebuji jako individuální vedení, to znamená potřebuji nějakou individuální terapeutickou práci a taky vlastně je potřeba a vedeme ty lidi k tomu, aby i samostatně pracovali. Jako nechceme po nich, aby nám psali nějaký eseje tady, ale dostávají téma, třeba typicky na začátku vlastně mají zpracovat časovou osu, jako podívat se na ten svůj život, jaký události byly pro něj důležitý, jo? Připravit si nějaká témata a s těma potom pracovat dál. A de facto ten program je postavený tak, ten mix toho všeho je postavený to, že ti vlastně od rána, od té ranní komunity, od 9 hodin do večera, nutí být sám u sebe a přemýšlet, jo? Protože to je věc, kterou takřka paušálně vlastně klienti naši neumějí a často to neumíme ani jako obecně lidi, neumíme být sami ze sebou. My prostě neustále chceme, aby nás práce, něco, pořád se nějak, aby jsme nemuseli být sami se sebou. A tady ty lidi jsou sami se sebou. A tím, že jsi v bezpečným prostředí, anonymním prostředí, kde zároveň víš, že tu strukturu ti dává někdo zvenčí, že se o tebe někdo postará, že víš, že máš snídani v tolik, oběd máš tolik, večeř máš tolik, tak vlastně můžeš pustit všechny ty obrany a můžeš se prostě možná často i někdy propadnout na pár dní do nějakých nepříjemných pocitů. Takže když by ses mě zeptal, co funguje úplně, tak já věřím v prevenci relapsu jako takový jako přístup, ale nevěřím jenom, že třeba kognitivně behaviorální terapie funguje. Jo? Já jsem sám vycvičený v dynamické terapii, tak já si myslím, že jako to, co potřebuješ, jsou takové 3 věci. A to je, potřebuješ získat náhled, potřebuješ se naučit zvládat svůj život a nároky svého života a potřebuješ si uvědomit, co v tom svém životním stylu, co v tom svém životě máš změnit, aby si ten životní styl dostal do nějaké rovnováhy. A k tomu vlastně slouží ten mix různých metod, aby se tady ty 3 části, nebo 3 nohy, nebo jak tomu budeme říkat, aby se nějakým způsobem posunuli dál. Zaujalo ma to, že byť sám so sebou, to je veľmi ťažké. Dá sa tým, ktorí ešte sa nedostali až sem, dá sa to doma, alebo keď na sebe pozoruje nejaké takéto veci, ktoré si pomenoval, dá sa naučiť nejaká technika, ako sa naučiť byť sám so sebou predtým, než by som spadol do nejakého kokainu, alebo do liekov, alebo do alkoholu. Je to hodně komplexní otázka, ale určitě to, co poslední roky, o čem mluvíme, třeba mluvíme o mindfulness, že jo, tak jako vlastně být zpřítomněný, být v té přítomnosti a uvědomovat si, co teď tady se děje, co se děje se mnou, co se děje kolem mě, tak to jsou všechno, to je jako dobrý přístup, určitě nějaká meditace, všechno, co mě vlastně umožní vnímat ten přítomný okamžik, jo. Já si jako dost často, když mluvím se svýma klientama, tak říkám, že to můžou trénovat se svýma malýma dětma. Když si s nima hrajou, protože malý dítě si hraje. Hra sama o sobě nemá žádný jiný smysl, než sama o sobě. Jo, ta hra prostě teď a tady prostě si hraju a to je ten smysl toho celého. Nič jiného to nezaujíma. A to dítě v tu chvíli nic jiného nezajímá. A my teďka, že jo, máme malé dítě a teďka si máme jezdit s tím autákem a teďka koukáme na hodinky a už dále bychom to. A je to nádherný trénink, zkusit prostě být fakt v tu chvíli, v tom přítomném okamžiku s tím dítětem. Teďka, když to uslyší moje žena, tak řekne, proč to neděláš doma se svým synem. Ale tak myslím si, že to je jako dobrý trénink, jo? Taková jako běžná situace. A jinak samozřejmě všechny meditace, všechno, co dělám pro sebe, jo? Jako věci, kdy prostě opravdu jako si vnímám svoje pocity, i ty negativní, nejenom ty pozitivní, vlastně přijmout to, že ne každý nám je dobře. Jo? My očekáváme, že nám bude jen dobře, ale ono nám nějak jako většinou je normálně. Většinu času nám je normálně. Někdy máme lepší den, někdy máme horší den, ale většinou nám je normálně. Což mimochodem pro člověka, který se léta pohyboval v závislosti, je někdy těžký přijmout těsně po té léčbě, protože oni mají pocit, že ten život je nějaký šedý. Protože, jako, je tam prázdno. Protože ty jsi zvyklý, když piješ, bereš drogy, tak jsi zvyklý se hodně pohybovat v těch extrémech. Buď jako hodně jako dobrý, anebo hodně špatný.
ale najednou je to takový jako normální. Jo? Takže v tom strede nie je človek zvyknutý. Tak. Čiže ešte ma zaujalo jedno zamyslenie, ktoré sme niekde vonku si povedali, že o tom dobrovoľnom vstupe. Lebo to isté zdieľam ten názor aj ja, že ono to častokrát nie je dobrovoľný vstup. Vo väčšine prípadov je to inak. Já si myslím, že to nikdy není dobrovolný vstup. Jo? Že nikdy, že pokaždý na vstupu přicházíš, nebo ten klient přichází do té služby, do té léčby pod tíhou vlastně, pod tíhou toho dopadu, to, co ten jeho vlastně, ta jeho závislost, ten jeho problém přináší. Jo? Samozřejmě jsou velké rozdíly, že jsou lidi šťastnější, kteří si uvědomí, a vždycky říkají, že to dno nemají tak hluboko pod hladinou, který si uvědomí velmi poměrně relativně rychle, že jako tohle je cesta, kudy nechtějí jít, že jim to prostě že ten dopad jako jim nevyhovuje. Jsou lidi, kteří si opravdu musí šáhnout na to dno a opravdu si ještě znova a znova ověřovat, že to je to správné dno, nebo jestli tam ještě není nějaký další dno. A přijdou pod tou tíhou, ale vždycky přijdeš pod tíhou. A důležitý je vlastně s tou motivací. Já si myslím, že práce s motivací je jako úplně jedna z klíčových, jako kruciálních věcí vlastně v rámci té úzdravy, té léčby. Príprava na to, že ten člověk urobí ten krok. Ten krok a vlastně i pracovat s tím a neočekávat, že my někdy máme tendenci jako adiktologové očekávat, že klient přijde do léčby a od začátku vyjadřuje naši motivaci k tomu, že chce přestat brát, že jo? Nebo že chce prostě změnit, jako že chce abstinovat. To není pravda. Ten klient přichází a má rozporuplný představy. Vlastně neví, jestli se toho chce ještě zdát. Nedovede si to představit, má z toho strach. Častokrát si myslí, že bez něho sa to nedá. Hej? V práci to bez něho nejde, doma to bez něho nejde. Najdeš vždycky spoustu dobrých důvodů, proč teďka se to zrovna nehodí nastoupit do léčby, protože ten svět bez něho nebude fungovat. Určitě. A já to vidím opravdu opakovaně. Vidím to, že klienti přichází s takovou jako nejistou abstinencí, někdy i s odporem, protože třeba děti nebo blízký ho jakoby v úvozovkách donutili do té léčby. Ale když s tím pracujeme, tak se nám velmi často daří to, že ten člověk najednou si uvědomí, že ta motivace se přesouvá ne té venkovní motivaci, ale vnitřní motivaci, že opravdu tady nějaký problém je. A to někdy trvá. Jako, pamatuju si na jednoho klienta ze Slovenska, který prostě 3 týdny říkal, že vůbec vlastně nepil, že jako zbytečně rodina plaší a najednou na skupině prostě říká, ale to já jsem jel v pátek na chalupu, teďka byla zácpa a já už šílel, protože jsem se těšil, jak se ožeru. Jo, a najednou to z něho vypadlo po 3 týdnech, jako řekl, jo, měl jsem problém. Ta motivace, opravdu ten tlak je to, co se dotlačí. A ta dobrovolnost je taková jako rozporuplná a my počítáme s tím, že přichází člověk do léčby a má opravdu rozporuplné pocity o tom, jestli chce abstinovat, jestli to dokáže abstinovat, jestli ten život vlastně nebude nuda bez té abstinence. A je potřeba v rámci té léčby vlastně pochopení toho jeho problému s tou abstinencí pracovat, aby se vyvíjela, aby vlastně člověk, aby vlastně došel k tomu, že to dává smysl vlastně jít nějakou cestou úzdravy a tu abstinenci, která možná na začátku byla víc zvenčí, ten tlak byl zvenčí, tak aby se vlastně zvnitřnila a byla jeho vlastní. Áno, a tu vlastne ten klient, aj keď si zoberieme, že sú ľudia exponovaní, ktorých je vidieť na televíznej obrazovke, celebrity, športovci, známi ľudia v pozíciách, jednoducho, keď sa tu objaví, tak tu má záruku toho, že nikto nerieši, kto je on, lebo keď sa človek ocitne v liečbe takýto známy, tak zrazu každý, hej, a prečo a toto. Čiže tu má ten kľud, pretože toto tu sa vôbec nerieši. Čiže ten človek má zaručenú anonymitu a vie, že toto sa za múr tejto liečebne nikde nedostane. Je to jeden z důvodů, proč vlastně část té klientely vlastně vyhledává tu naší léčbu, protože to je jedna z základních věcí, které nabízíme, je ta diskrétnost. I ve smlouvách, které klienti podepisují, máme velmi přísná pravidla. A
i ten provoz je vlastně... Tam je mlčanlivost. I vy jste si to dneska vyzkoušeli, když jsme měli nějaký pravidla, jak vlastně tady jako fungovat, aby se především ty klienti cítili bezpečí. Ten človek sa tu cíti bezpečne, to je pre neho dôležité, nemusí riešiť to, že či niekto na mňa pozerá, alebo čo rieši. Čiže, a ešte ma oslovila aj tá vec, že keď chce byť sám na pokoji alebo na izbe, tak je tam sám. Je sám. Děláme to, ubytováváme jednom po jednom, jako single pokoje. Ako vyzerá taký bežný deň? Běžný den tady? Klienta. V podstatě nějakým způsobem ten program kopíruje běžný pracovní týden. To znamená, to gro toho programu, ta intenzita je od pondělka do pátku, ještě máme vlastně v sobotu dopoledne, máme nějaké terapeutické aktivity a potom už je taky jako volnější s nějakým výletem, workshopem a neděle je volna. A ten pracovní týden vypadá tak, že nemáme rozcvičky, nemáme budíčky, máme takový úzus, že kolem 8 hodiny se sejdeme všichni u snídaně a od 9 začíná terapeutický program, který je vlastně s polední pauzou do nějakých 5:30 do večera, kdy každý den začínáme ráno setkáním, komunitním setkáním, kdy si zreflektujeme předchozí den a domluvíme se, co je potřeba na ten aktuální den. A pak začíná vlastně terapeutický program, který je poskládaný některé dny jsou více skupinová práce, některé dny jsou více individuální práce. Dneska je úterý, tak třeba teďka odpoledne mají arteterapeutický workshop, čtvrtek je třeba takový hodně individuální, tak tam kombinujeme individuální psychoterapii. Máme tady fyzioterapeuta, který vlastně ten čtvrtek má na každého klienta čas a vlastně máme tady ještě kombinaci nějaké infúzní terapie, biofeedback, takže to je jako kombinace. Ale děje se to v tom čase od těch 9 do těch 5:30 s pauzou 1,5 hodiny na oběd. Zaujala ma jedna vec, pretože vždycky, keď pri tom nástupe na tú liečbu sa rieši detox samostatne niekde a potom až odvykacia liečba. Tu ma zaujalo, pretože každému hovorím, že na otučňovaciu kúru nejde človek chudý, hej? Tak na odvykaciu liečbu nejde človek triezvy. Hej? Čiže tu ma zaujala špecifická situácia, že je tu vybavenie medicínske, ktoré to triezvenie pod odborným lekárskym dohľadom vlastne tu človek príde a jednoducho začína ten proces od začiatku úplne od toho vytriezvenia. Čiže ako to prebieha, alebo akým spôsobom sa k tomu pristupuje, koľko dní to trvá? To je individuální podle potřeby, ale my vlastně i ten areál celý je na to uspůsobený, že vlastně máme 2 vchody. No musí být ten člověk nějak separovaný. A máme 2 části a máme takovou jako část jako více zdravotnickou a pak jako část prostě, kde je jako to ubytování už jako volnější a máme vlastně 2 pokoje, kterým říkáme detox nebo přijímací pokoje, takže vlastně klient, když k nám přijde, nastoupí, tak vlastně projde zdravotnickou částí a detoxem. Snažíme se vlastně dělat tu službu komplexně, to znamená, jako jak si popisoval, že jako i člověk, který nepřijde střízlivý, protože kdyby dokázal abstinovat, tak proč by k nám chodil. Zároveň ale je potřeba říct, že byť máme kvalitní zdravotnický personál, kvalitní vybavení, tak jsou tady nějaké limity, nějaké parametry a k tomu máme spolupráci s dalšíma zdravotnickýma zařízeníma, že pokud by byla nějaká komplikace, tak samozřejmě vybavení jipky tady nemáme, jo, nebo jednotky intenzivní péče, ale ano, máš pravdu, my poskytujeme tu léčbu komplexní, to znamená detox a následná léčba. Preto som sa spýtal, pretože niekto príde s malým zostatkovým alkoholom alebo hladinkou v krvi a jednoducho musí byť odvelený do tej nemocnice alebo kde a takto tu už pomaličky prejde do toho priestoru, zžije sa s tým, preto som to načal. Někdy je to i jako neúplně malý zůstatkový, někdy se cestou jako ty klienti naši loučej s tou svojí lahví, takže to už je potom samozřejmě jako čistě tady potom rozhodující, jako aby vlastně zdravotní sestra a lékař, a zdravotní personál, aby řekl, ano, to je pro nás ještě akceptovatelný a tohle už je příliš ohrožující. A když se tak domlouváme s klientama.
Mnoho ľudí si myslí, že keď sú nútení k sústavnému výkonu pracovnému, k lepšiemu, ja neviem, nejakému pracovnému úspechu sa dostať, tak sa ladujú tými drogami, alkoholom, liekmi a jednoducho neuvedomujú si, že čím ďalej takto pokračujú a čím tie dávky sa zvyšujú, tak je to vydlaždená cesta 2 metre pod zem, hej. Čiže čo by si odkázal takýmto ľuďom, ktorí neustále odkladajú ten nástup a že až budúci rok a teraz nie na zimu, ale na leto, jednoducho takým tým nerozhodným klientom, alebo potenciálnym klientom, ktorí jednoducho rozmýšľajú o tom, ale nevedia sa rozhodnúť. Já to rozdělím do dvou takových, jako tu odpověď do dvou částí. První část je to, že naše doba je posedlá tím, že hledáme pořád, jak vyhekovat ten život, tu psychiku, jak obelstít tu únavu, jak obelstít tu naši výkonnost, jak mít víc energie. A ono to prostě nefunguje. Jo? Ten budget nebo ten rozpočet nějaký energie je pořád stejný. A já rád používám, když si mi to řekl jeden klient, že vlastně, když si teďka prodloužím večírek, nebo když budu teďka výkonnější v práci, tak si tu energii půjčuju v budoucnosti. Mě to v budoucnosti dožene. Jo? Ten deficit energetický v budoucnosti bude. Takže nic takového nefunguje. Prostě dlouhodobě užívání prostě nějaké podpůrné látky, abych vydržel, abych tohle přežil, prostě jednoho dne budu muset zaplatit ty účty. A to odkládání toho nástupu, často my si říkáme, že ten svět bez nás nebude fungovat. A každý měsíc, každý týden budeme mít dost dobrý důvod, proč nenastoupit do léčby. A já se často bavím s těma klientama a opakuju to i v různých rozhovorech, že že jim často říkám, prosím vás, jedna z prvních věcí, kterou se dozvíte o sobě, nebo kterou se dozvíte v fungování světa v léčbě, bude to, že venku to slunce vyjde i bez vás. A pozejtří vyjde znova i bez vás. Že ten svět venku bude fungovat i bez vás. Že si to můžete dovolit. A opravdu ten měsíc se starat sami o sebe, věnovat a nechat ten svět běžet bez vás, bez vašeho řízení. A opravdu pro ty lidi je to vlastně strašně úlevný, jo? Že je to úlevný, že si vlastně můžou spoustu věcí pustit. Takže hledejme racionální důvody, proč to nejde, ale lžeme sami sobě, protože čím dřív nastoupíme do léčby, nebo čím dřív začneme řešit ten náš problém, tím menší ten problém potom bude a tím možná i tak léčba a ta úzdrava bude kratší. Ďakujem za tento mimoriadne zaujímavý rozhovor, ktorý, verím, mnohým veľa povedal a objasnil niektoré otázky, ktoré v hlave majú. Ďakujem dnešnému hosťovi, ktorým bol magister Aleš Kuda, riaditeľ prestížnej kliniky na závislosti v Českej republike.